Ale, to jsou králové. Nic neříkejte, budu hádat. Zaslechli jste o tom neštěstí, které naše království před mnoha lety potkalo. A chcete vědět, jak to celé je. Je to tak? Jo. No nejste první a nejspíš ani poslední. Stateční rytíř, princezna Klárka, král Stěrat a spousta dalších. Tak se pohodlně usaďte. Začínáme. Nejdřív však musíme do doby, kdy na svět přišla princezna Klárka. Královna matka zemřela při porodu. Pro princeznu tu po ní zůstal jen tento prsten. Snad ti přinese trochu štěstí, dcerunko má milovaná. Smrt královny však nebylo jediné neštěstí, které se na království řítilo. Každému v životě přisouzen díl. Je každému v životě přisouzen díl. Je každému dáván do vínku los. Je každému dáván do vínku los. Ten na něj vyhraje. Ten nepochodí. Tomu krása a tomu za ošklivý nos. Dejme princezně do vínku. To nejlepší. Já ti do vínku dávám dobrotu srdce. Já. Velkorysost mysli. A já ti do vínku dávám věčné mládí. Ale ne, co jsi to provedla? Sudba věčného mládí byla před staletími prokleta zlou čarodějnicí. Na to však jedna ze sudiček zapomněla. A tak čarodějnice mohla ke kolébce přijít. Vida, vida, vida. Dobrota srdce, velkorysost mysli a to nejdůležitější. Věčné mládí, dar nesoucí proklin. Jsi překrásná a dle sudby budeš na věky mladá. Až slunce zapadne v den tvých 18. narození, zmizíš z povrchu zemského. Nešťastná ze svého osudu, chroníš každý den, co s několik. Díky nim zůstanu i já na věky mladá. Tak zní kletba má! A princezna rostla. A rostla. No jak jinak než do krásy. Čas plynul a princezna dovršila 18 let svého života. Den tvých 18. narozenin zmizíš z povrchu zemského, tak zní kletba má! Zadané práci. No moc si toho zatím neudělal.
brzy to bude hotové, má pane. A co slzy? Byly? Nic neslyším. Tak už jsi dnes slzela! Dnes? Ještě ne. Vida. Tak to ti budeme muset pomoct. Že bychom se podívali na tvého otce? Na krále Ctirada? Jak se tatíčko vyvede? Chřadne, moje milá, chřadne. Stále se mu po tobě stýská. No jen se podívej sama. Jak se ho považuješ, ty malá neúctivá? Každá tvá slza má cenu zlata. Ještě jednou utřeš sebe menší slzičku do rukávu a sešlu strašnou plebuj na tvého otce. Nemá paní, odpuste mi, už se to nestane. To bych ti radila. Přijdu později a běda, jak nebudeš mít hotovou svou práci. Co jsem ti říkala o té svíci? Žádné světlo svíčky v mé přítomnosti. Jen černá tma. Podej mi tu svíčku. Přece jen co zjíš. Na věčné mládí tvé i mé. Hned se cítím lépe. A pak tady bude zase veselo.
Odvahy máte dost. A nejen odvahy. Štěpán násilně za 8 let. Obratně za 12. No Štěpáne. Dobře, tak vezmu za 20. Zkrátka oba stejně a uděláme všechno, co bude v našich silách. Abychom princeznu našli a přivedli ji zpět do království. To je jasné. Ta půlka království totiž vůbec není k založení. Král Štěpán! Štěpán? Král! Čertvrt půlku království. Hlavně musíme najít princeznu. Štěpáne, spal si. Vyrážím. Za mě aspoň je tak dojistné. Prosím tě, pojď. Nesmíme ztrácet čas. Děkujeme, hospici. S pánem Bohem. Tady na chvilku hlavu složíme. Tady? Pěkná díra. Bloudíme už 3 dny a 3 noci. A princezna? Nikde. Musíme být trpěliví. Cítím, že jsme blízko. A já cítím, že je tu pěkná zima. Tak posloucháš mě? Promiň, zdálo se mi, jako by tu někdo byl sám. Pěkná zima tu s námi je. To máš pravdu. Musíme se zahřát. Do zbraně! Musíme být ostražit. Pořád ve formě. Co ty víš? Možná princeznu unesl zlý drak. Ale ne, to musíš tak. Jo, počkej, myslíš? No, do zbraně! Férově, mě nikdy neporazíš. Ona snad byla nějaká pravidla. Nebo ten tvůj drak bude bojovat podle nějakých pravidel. Chtěl jsi souboj? Dostal jsi ho. Prázdno. Ani kurčička chleba. Co ty, Štěpáne? Zbylo ti něco? Ne, vůbec nic. Hlady skoro šilhá. Budu se podívat kolem. Třeba něco uloví. Dobře. Ty zatím připrav dřevo na oheň. Dobře. Dřevo na oheň. To určitě. To by vás nebylo hezké, Štěpán. Bratře! Rychle zpátky! Bratře! Co se děje? Kdo jste? Zdravím i vás, Jakube. Znáte mé jméno? A vůbec, co tu chcete? To teď není důležité. Důležitá je odvaha a snaha zachránit princeznu. Jak víš, ale dáme princeznu? A také vím, kde princezna je. A kde tedy je? Zlá čarodějnice ji drží ve své moci. A proč?
Když se princezna narodila, jedna ze tří sudiček přiškla princezně dar věčného mládí. Tato sudba však byla prokleta zlou čarodějnicí, která po věčné mládí touží. Den co den pije čarodějnice princezněny slzy, které jí mládí zajistí. A kde tedy princeznu myslí? Kde ji najdeme? Ukážete nám prosím cestu. Mnoho urozených princů a pánů se o to pokoušelo. Žádnému z nich jsem cestu neukázala. Ale vám, Jakube, cestu ukážu. Proč nám jo? A jiný ne. Statečnost, cit pro spravedlnost a dobré srdce, to neměl žádný z nich, Jakube. Štěpáne, jdeme. No jdeme! Řekněte nám tedy, kam jdeme. Kde čarodějnice vězní princezna? V říši ukryté pod lidským světem. Nedaleko odtud je vyschlá studna. Tou se jeden z vás musí spustit dolů a druhý musí... Zůstat nahoře a držet pro vás. Ano. Střihneme si! Kdo vyhraje? Nedu. Kdo prohraje, zůstane nahoře a drží pro vás. Vezmi si tento prsten. Je o mé mamince.
Snad ti přinese štěstí, tak jako ho přinesl mě. Schovej. Jak se ti daří s prací? Již mám hotovo. Ale, slzičky smutku, stýská se ti po otci. To nejsou slzy smutku, to jsou slzy štěstí. Jak se ti podařilo vstoupit do mé podzemní říše? Přišel jsem vysvobodit princeznu a jednou krži s vámi skoncovat. Už nebudete nikomu ubližovat, už nebudete nikoho trápit, nikdy! Uvidíme, jak obstojíš proti mým kouzlům. Bych taky nemusel dostat vůbec nic.
A to bych se na to podíval. Štěpáne, hoď tam prvá. Hned to bude. Bratříčku. A co princezna? Našel jsi? Našel. Tak jí pošli první. Dobře. Vítám vás na voze, krásná princezno. Rytíř? Štěpán, váš brat Jakub mi o vás vyprávěl. Ano, tak snad, abychom šli? Ano? Jakub je stále doma. Ano, jistě. Můžem, bratříčku? Můžem! Věřím však, že si poradíte i bez mé pomoci. Pokud byste tápal však, věřte, že vlaštovka vám cestu ukáže. To jsou mi radosti. Sudička je kluč. Aspoň, že prstenu princezny nezůstal. Nemohu na ní přestat myslet. Zamiloval jsem se jim na první pohled. Mám jí opravdu rád. Moc. Musím odtud najít cestu. Štěpán s princeznou už jistě míří na zámek, ale to ví, co má ještě za úkol. Musím učinit spravedlnosti za dost. No jo, ale kudy se vydat? Jak to bylo v tom dopise? Vlaštovka ti cestu ukáže. Že byl tu vedle nějaká jiná cesta? No jo, ale kdyby se tady vzala vlaštovka? Ledaže? Thank you.
dnešním dnem se do mé mysli vrátilo štěstí a radost. Radostí jásá celý královský dvůr i všichni podzámčí. Mé neskonalé díky patří tobě. Udatný rytíři Štěpán, to ty jsi vysvobodil mou dceru. Já i Klárka ti budeme na dosmrti vděční. Jakub mě vysvobodil. Ano. Můj drahý bratr, jeho ztrátu jsem stále zdrcen. To ovšem nic nemůžu nepomáhat, ale že jste dal slib. Ten, kdo princeznu si vede, jí dostane za ženu a k tomu půl království. Ano, ano. A slib krále se musí splnit. Je čas vystrojit svatbu. Nikdy si říkáš, že Štěpána nevezme. Jo, ale vezmeš. Nevezme. Zavřu se do své komnaty a dokonce života budu tvořit. Ale, no, ale co teď? No, dal jsem přeci slib. Ale, pane králi, přece bychom princeznu do ničeho nenutili. Princezna si mě nemusí vzít, když nechce. Ale místo toho mi dejte celé království. Ale tatíčku, to přeci. Mluvíš dobře, Štěpáne. Musím si však tvůj návrh řádně promyslet. Přesně za týden oznámím své rozhodnutí. Cože? Až za týden? Jo. Jak je libo, pane králi? Jak je libo? Tak. No a vy hrajte! Pozdrav, pán. Než buď zdrav, ucestný. Jdu zdaleka. Povězte mi, co je nového v království zdejší. Máme tu velkou slávu. Před týdne se do našeho království vrátilo štěstí a radost. Ten se zná zpátky se svým zachráncem. Král Sirat na dnešek chystá velké oznámení. Asi bude svatba. A co princezna? Jak ten si daří? Inu, proslýchá se, že jí něco krátí. Kdo ví, co všechno si vytrpěla? Prý pocit, že zlý vodník. Zlý vodník. Myslíte věřit čemu, co slýcháte. Byla to čarodějnice, pane poslanec. Jak pak bys to mohl vědět? Ty, pocestný! Jak víš, že já jsem mustický? Inu, počkej. Tebe já umím poznat? Jsi ty ten rytíř Jakub, co se vydal vedat princezně? Jsem to já. Propane, no jsi to ty! Poslyš, já na tebe tenkrát hodně sázal. Věřil jsem, že princeznu najdeš právě ty. A taky, že našel. To já za pomocí třetí sudičky porazil zlou čarodějnici, aby svobodil princeznu. A můj podlý bratr Štěpán mě zradil. U studny, kterou jsme se měli dostat nahoru, přeřízl pro vás. Proč by to dělal? By měl princeznu jenom pro sebe? Kdyby princeznu, jak Štěpána zná, představa slávy, moci a peněz ho zaslechne. Jde mu především o půlku království. No ale co teď budeš dělat, Jakube? Spravedlnosti musím učinit za nás. Ale jak? Musím na zámek. A to rovnou před pana krále. Můžu ti pomoct. Mířu přímo na královský dvůr. Mé klobásy jsou široko daleko ty nejlepší. A taky pár mesů na královský stůl. Sám pan král Sira měl to požádat. Co by se pro mě udělal? Pokud mluvíš pravdu, tak ano. Z tvého bratra Štěpána jsem neměl vypítat. Věřím. No tak, pojďme. Rychle na zámek. Pane Lusnický, dokázal byste, kde se nás převlekl? Vše vám vysvětlím. Ano. Thank you.
pán. Týden utekl jako voda v potoce, ale ještě předtím, než oznámím své rozhodnutí ve věci odměny za vysvobození mé dcery, princezny Clárky, pojďme si slavnostně připít. Ale ne, hudbu ne! Přípitek! Vážený pane král, zanechte smutku, princezno. A usmějte se. A nezapomeňte, ve víně se skrývá pravda. A bývá většinou ukrytá až na dně. Děkuji za vaše milá slova, hostinec. Na co připijeme? Na ty, které jsme milovali a o které jsme přišli. A ještě. Do druhé nohy. Salut! Drahý bratr, byl tak mladý, krásný, stále to bolí. Ale to přeci není možné. Hostinský. Tatínku, před zámkem čeká... Velký věštec? Přišel, aby předpověděl budoucnost. Prosím, přijme ho. Bude si muset počkat. Já už jsem se načekal dost. Prosím, udělá mi to radost. Jdu dobrá. Tak, přijmejte. Vážený pane králi, vážená princezno, vážený rytíři. Prý jsi věštec, tak jakou věštbu nám neseš? Rytíř Jakub je naživu a bude se dožadovat spravedlnosti. Jak se opovažuješ špinit památku mého bratra? Klid se usočí, já jsem Jakub. Pane král, a žádám vás o spravedlnost. Jakube, jak jsi ten pán přežil? Bratříšku, co ty tady? Chci říct, co já si naplakám? Pane, to je falešnosti, Štěpáne. Pane král, to já za pomocí sudičky porazil zločarodějnici a vysvobodil princezu. A tady můj bratr Štěpán mě zradil. U studny, kterou jsme se měli dostat nahoru, přeřízl pro vás. Chtěl, abych si zlámal vás. Ale bratříčku, to bych nikdy neudělal. Pane králi, pro vás se přetrhl. Byl starý. Zdá se, že jsme ve složité situaci. Slovo proti slovu. To snad jen Klárka by mohla pomoci. Ta byla jako další jediná přítomná u studny. Tak Klárko, jak to bylo? Já nevím, tatínku. Nestála jsem u studny. Všechno se to seběhlo strašně rychle. Nevím, kdo mluví pravdu a kdo lže. Že Jakub, že si vymyslel, aby dostal odměnu jenom pro sebe. Ty za tohle skončíš žlážit. Pane králi, napadá mě jeden způsob, jak náš spor vyřešit. Tvůj nápad si mil rád vyslechl. Rytířský souboj. No, já ti nevím. Takové způsoby. Jaké pak způsoby? Způsoby hodné udatných rytířů. Vyhraj já, dostanu, co jste mi slíbil, a Jakub navždy opustí toto království. Vyhraje Jakub, mince bude platit stejně. Tak co, bratříčku? Troufáš si? Jakože se Jakub jmenuje. Jakube, prosím, buď opatrný. Thank you.
se radši nesrazil vás! Děkuji, hostinský. Stráže, dožaláte s ním! Co zadešte, paní král? Dohoda sněla, že ten, kdo prohraje, opustí království a už se do něj nikdy nevrátí. To máš pravdu, Jakube. Ale nějaký nevím. Štěpán celou dobu usiloval o tvůj život. Podváděl, lhal, zradil tebe i svoji čest. Ne. Musí ho stihnout přísný trest. Jsi zrádce. Stále můj bratr. Bylo dám slovo, pane králo. Prosím. Máš pravdu. Slovo je slovo. A proto je Štěpán odsouzen k opuštění našeho království. Pane králi, bratře, až k zemi. Klaním se. Až k zemi. Zadrž, Štěpáne. To ještě není vše. Vrc. Tímto ti odebírám rytířský titul. Ale to nemůže tak... Žádné ale. Člověk jako ty si nezaslouží nosit rytířský titul. Tak se rozhodl já, král Ctirad první. A teď se mi klid z očí. Zmiz. A já jsem rád, že mám zase důvod k radosti. A abych dostal svých slibů, dávám ti nyní, Jakube, svoji dceru, princeznu Klárku, za ženu. Tedy, pokud ona sama chce. Ano, tatínku, jsi stát po Jakubově boku do konce naší. Dávám ti také svoji korunu a žezlo. Děkuji, pane králi. Vše budu střežit jako oko v hlavě. Jsi nejen statečný, ale i moudrý a slušný. Bude z tebe dobrý král. No a jak král řekl, tak se taky stalo. Ale nejdřív byla svatba. A po svatbě usadl jako nový král na trůn. A než by řekl švec, na zámku byl další důvod k radosti. Král Jakubovi a královně Klárce se narodila princezna Viktorie. Ale to už trochu přepíhá. O princezně Viktorii vám budu vyprávět příště.